Ahoj, mé jméno je Tomáš Klus a rád bych vás pozval do klubu Ahoj. Jo, já jsem tam ještě nebyl, ale to je jenom z toho důvodu, že vlastně ten klub ještě nebyl, abych tam mohl být, jo. Ale doufám, že tam budu a že tam budete taky a že tam budeme mít se krásně, jo. Takže ahoj, ahoj, jakože s Y, jo, for, <laughs> ahoj.